vždyť to je hrozný. Tak tohle mě vytáčí úplně na maximum. Tak takovýhle nervy vám povím, jsem dlouho neměla. Ahoj, já jsem Stella a vítám vás u dnešního videa. No a než se do toho pustíme, mám tu takové malinké oznámení a myslím si, že Dream Home Decorator je dodatek, do kterého se hodí úplně výborně. Jak jste si asi všimli nebo slyšeli, protože jsem to v předchozích videích hodně zmiňovala, blížíme se milníku 1000 odběratel, což je velký krok pro malého youtubera. Takže pokud ještě nemáte u mě odběr a chcete mě podpořit, budu za něj moc ráda. A současně nebyl to plán, ale nějak se to tak sešlo. Tohle video je pravděpodobně poslední s tímhle roztomilým pozadím, protože, jak jste nejspíš pochopili, jsou to prostě komody, co mám za sebou nadekorované a není to úplně praktické místo na natáčení, protože jedno natáčení pro mě znamená přestěhovat půlku bytu, abych mohla tady sedět. No a od příštího videa, což nejspíš už bude video, kde ta tisícovka bude, bude video v novém YouTube studiu, pokud to tak můžu nazvat. No zkrátka mám pro vás připravený nový prostor, v kterém budu natáčet a už se moc těším, až vám ho ukážu. Tak doufám, že z něj budete nadšení a že mi pomůžete se tam dostat co nejdřív, takže určitě dejte odběr. No a my jdeme k videu. No a minule jste určitě zaznamenali, že jsem hrozně nadávala na domek, kde teď bydlíme. On je sice naprosto krásný, dokonalý, ale naprosto nefunkční. A ačkoliv by to možná bylo hezké na konec epizody, my si teď připravíme naše nové bydlení. Když už jsem zmínila to stěhování, tak proč do toho rovnou neskočit? No a pro nový domek, tady nejspíš bude taková sbírka našich domků, protože tady podle mě někde byl starý Anetin dům, pokud jsme ho nezbourali nebo nám ho někdo nepřistěhoval. No a teď tu bude i nový Anetin dům. A my si na něj teda budeme muset vystěhovat tady tu slečnu. Protože pozemek by nám určitě nestačil. Tak trošku si tu rozsvítíme. A rovnou všechno zbouráme. No a jako nové bydlení mě zlákal tenhle nádherný domeček ve skandinávském stylu s obrovskou zahradou. Pokud nezapomenu, dám vám na něj odkaz do popisku, protože vy byste se určitě zase ptali. Je v něm teda využita spousta dodatků, je tam 5 ložnic, no tak snad tam bude místo pro všechny holky. Tak vidíte, že jsme dokonce přišli takhle k příjezdové cestě, jde vidět, že Anet se asi v kariéře daří, protože tak nějak pořád upgradeujeme. No a tohle je teda náš nový domeček, vidíte, že je tady zahrada, jezírko, zase trochu šílené schodiště, ale tak snad to bude dobrý. Nepřijdeme ani o bazének, ani o takovou tu chill zónu, ta je tady taky. Na v horním patře hned vidíme, že je tu i pracovna, o tu Anet taky nepřijde. No a rovnou je tu i dětský pokojíček, kde je teda jenom jedna postýlka, ale to asi nevadí, když tak tam prostě přidělám druhou. Třeba posunu tady tu skříňku a dám tam druhou postýlku. Možná se do toho pustím ještě rovnou, než se tam nastěhujeme. A květináč na zdi nám zavazel, to bude ten problém, tak ten taky vrátíme tam, kam měl být. Tak, výborně, postýlky jsou připravené, tady je nějaká ložnice, i takhle s posezením, dokonce pokoj pro hosty, to je myslím taková ta rozkládací postel, obývák, no myslím si, že místa tu pro rodinu určitě bude dost. Dole taky krásný obývák, jídelna, je to takové hodně prostorné, dokonce garáž s autem, my budeme mít auto, to jsme doteď neměli. Nádherná velká kuchyně. A ještě druhá ložnice dole, to by mohlo být teoreticky pokoj Kristýn, protože je tu psací stůl. No a když už jsme se na to teď tak koukli, tak je asi největší čas se nastěhovat. Tak my jsme teda Anet přepadli takhle uprostřed hluboké noci. Povýšili jsme od minula na organizátora domova, takže už budeme dostávat víc peněz. A možná dostaneme i větší výzvy, co se nabídek práce týče, což mě docela zajímá, protože nevím, co může být větší výzva, než že vám nepřijde klient. Tady mám pořád nějaké renovace pater pokojů. A já kouknu ještě na ty komerční prostory, protože minule jsem si moc přála nějakou restauraci a skončili jsme s veterinární klinikou. A renovace posilovny zní docela fajn a možná by bylo hezký, kdyby se tam pak celá rodina zacvičila. Tak tuhle nabídku asi přijmu, no a kouknu se na to stěhování. A možná nám předtím trošku přidám penízky, protože úplně nevěřím, že by nám to, co máme, stačilo. A již holky nám trošku červenají, no nevadí, s tím se muselo počítat. Tak a dáme si to asi ještě jednou, protože peněz jsem nepřijela.
přidala dostatek, ale asi mi to úplně nevadí, protože mi to připomíná, že bych nám mohla pobalit ty dětské věci, co jsem nakoupila. Protože přesto, že jsem v domě zahlídla pokojíček pro holčičky, tak už jsem si tam nevšimla krmících jídliček, nočníků. A to by nám určitě chybělo. Otevřeme si náš rodinný inventář. Bože, my tam máme krámu. To snad není možný. Tak a do inventáře si teda zabalíme tady tu židličku na krmení. A nočník z horní koupelny. Víc toho snad nepotřebujeme. Tak myslím, že peníze by teď mohly být v pohodě. A zatímco Anet se tu snaží vařit nebo jíst něco zkaženého, my zkusíme znovu stěhování. Jo, není to asi úplně geniální nápad stěhovat se ve 4 ráno, ale zase kdo by řekl ne takovému domu. Já bych šla klidně ve 4 ráno, hned. Koukám, jsem to s tím penězi trošku přehnala, až dvakrát tolik, ale nevadí. Tak a už jsme tu všichni uprostřed noci a Anet to velmi pomohlo s její aspirací, na kterou se teda v téhle hře vůbec nesoustředím. Ale hodilo se to. Tak ještě tu vyložíme náš inventář. Asi chvíli budu tápat, ale koupelnu už jsem našla. Mimochodem líbí se mi, jak je tady udělá ta sprcha, to vypadá hodně dobře. Tak a my se můžeme pustit do života, já teda přidám rovnou tady tu postel Kristýn. Ať máme jasno v tom, kde kdo spí. Rovnou ji pošlu vyzkoušet toaletu. No a Anet s Dylanem by měli spát někde co nejblíž holkám. Což bude asi v téhle ložnici. Tak, postele rozdělený, všem se chce děsně na záchod, no to je výborný. Já se tu teď fakt vůbec neorientuju, protože rozhodně potřebuji dát Anet trochu dokupy, než půjdeme do práce. Když přijde mi teda trochu nefér, že holky mají za pokojíčkem hned takhle koupelnu a manželská ložnice ji nemá. A ty proč pro boha stojíš tady na ulici? Candice se nám nějak zapomněla a odmítá jít domů. Zatímco její sestra pochopila, že soudat se v noci po ulici není úplně vhodný nápad. A jsem ráda, že máme relativně samostatné děti a poradí si i se schodištěm sami a my to nemusíme řešit. Kristýn je závislá na telefonu jako každý teenager, ale na co jsem se vážně chtěla soustředit, je její vzdělání a zdá se, že úkol máme hotový. Tak tím pádem nám nezbývá nic jiného, než čekat do rána, aby Anet mohla do práce. Jo, a Dylanovi přesto, že jsem mu dala ložnici s Anet, se asi zalíbila takhle rozkládací postel. Tak když se ti tak líbí, klidně spí tady, mě to nevadí. A dokonce i tenhle pokoj pro hosty má vlastní koupelnu, možná proto si ho Dylan vybral. Ale ta manželská ložnice prostě koupelnu nemá. To mi přijde vážně nefér, na druhou stranu mají jako kompenzaci terasu. Tak Kristýn nám akorát vyrazila do školy a to je šílená bouřka venku. Fakt šílená, a to nebydlíme ve Windenburgu. No my tu máme skvělou funkční lednici, z toho mám radost. No a ještě než odejdeme do práce, budeme muset vyřešit Kristýn a její školní projekt. Jo, Kristýn si může vybrat úkol, a to buď jednoduchý nebo těžší, a podle toho vypadá její známka, a já jí dám těžší. Zdá se, že Kristýn začíná brát svoji školu vážně, to jsme přesně chtěli. Na konečně dorazila i naše uklízečka a chůvu máme taky, že jo? Že máme chůvu. Já teď vůbec nevím, ale doufám, že máme chůvu. Nemáme, jak je to jenom možný? Současně jsem si tě nešla, jestli můžeme vybrat mezi chůvou a komorníka, uklízečkou a komorníkem, ale my chceme chůvu, protože tyhle děti sami nezvládneme. A chůva by tu měla být, co se děje, uklízečko? Ve čtvrtek v 11.28, takže za minutku. A zdá se, že už je tady spolu s uvítacím výborem. Možná by je Dylan měl přivítat. Dokonce nám nesou ten ovocný koláč, který si mici nemají vůbec rádi. Ale přece je nenecháme stát takhle v dešti venku. Jejda, ten už je paranoidní. Ale mohli bychom ho obejmout, protože je to celebrita. A současně zabijeme Dylanův hlad koláčem, který nejspíš neocení. A říkám si, jestli by Anet neprospělo seznámit se s celebritou. No, Dylan už je nespokojený. Ovocný koláč prostě si mít si nesnáší. A tohle byla asi naše chůva. Ano, vypadá teda spíš jako chláp, ale hlavně, že budou děti v pořádku. No a Anet se tady seznamuje s celebritou, tak snad to dobře dopadne. A zajímalo by mě, co dělají holky, když tu teda chůva je.
Candy si sama hraje, to je super. A Katy spí ve slunečních brýlích. Takhle prosím vás dopadne, tedy svému dítěti nastavíte jenom jeden z outfitů. No ale budíš. Ale holky na tom nejsou úplně nejlíp, tak snad se Chuva postará. Tak moje děti jsou úplně modrý, neobstaraný a Chuva si to povídá. Možná když za ní pošlu přímo děti, tak to bude nejlepší. No, holky jsou, jedna spí a druhá je naprosto smutná, protože potřebuje najíst na záchod. Tak schválně. Výborně, tohle vypadá nadějně a tady máme obrovský hlad. A zdá se, že i Katy se vydává říct si o jídlo, no hurá. Což teda bude asi problém vzhledem k tomu, že máme jenom jednu židličku. Ale zdá se, že ségra je trochu samostatnější, já ji teda ještě převlíknu, protože na tohle se nedá dívat. Tak, hned je to lepší a docela se najedla, tak jes ještě dítě. A Dylanovi někdo volá a tohle zní děsivně. Viděl jsem, co si udělal minulý týden, byl jsem tam. Všechno jsem viděl, máš velký problém. Co? Jo, prank. Já si říkala, že Dylan nic neprovedl. No a ještě než odejdeme do práce, protože dneska nám to asi není souzeno, nám volá Kristýnina matka, možná se snaží získat naši pozornost. A říká nám, že její přátelé byli v šoku, když ji navštívili. Nemůžou uvěřit tomu, jak to místo nyní vypadá a bez Anetiné pomoci by to nezvládla. Já si to taky myslím, že by to bez Anetiné pomoci nezvládla. No a další hláška, než do práce odejdeme, protože dneska je to celé o upozornění, očividně. A zdá se, že Dylan nemá rád videohry a já nejsem proti, aspoň bude trávit více času s dětmi, takže za mě klidně. No a konečně to správné upozornění nastává, čas jít do práce a podívat se na tu tělocvičnu, kterou budeme rekonstruovat. Pořád teda příšerně prší, někdo nás zve na návštěvu, na to nemáme čas. No a Aneta je docela paranoidní, ale nezbývá nám nic, než udělat fotky a začít s rekonstrukcí a budeme opět doufat, že to prostě projde a klient bude spokojený, protože nemáme moc jiných možností. Tak to by bylo. Ještě si uděláme jednu fotku tady. Klidně takhle. No asi by nám nemělo utíct i patro. Co je pro boha tohle? Vždyť to je hrozný. Proč mají ve fitku gauče? Proč? To je tak zlý, že se Anet do toho patra ani nechce. No ten bar vypadá příšerně. Ani se nedivím, že nás tady potřebují. No my jdeme renovovat, protože tohle bude vážně oříšek. Budova zvenku je docela pěkná, je takového staršího stylu, ale s tím se asi dá žít. Nicméně to, co nás čeká vevnitř, je příšerný. A to s těmi prostory na cvičení nemám úplně největší problém, to si necháme jako rychlovku nakonec. Ale tady, to je hrůza. Proč tu mají ty gauče a nic jinýho? Gauče se vstupem na terasu a to je všechno. A nějaký příšerný bar. Asi koukneme na ty barvy, jestli s tím můžeme něco udělat. Jo, bílo-černá je moje oblíbená, nechci se mi úplně přestavovat, takže dáme prostě bílo-černou. Jsem si trochu uklikla tady. Nevím úplně, co mají znamenat tyhle světla. Těm můžu dát taky bílý okraj, to je fajn. No a tady tu výstavku úplně nechápu, proč je tak, jak je. Zdá se, že tohle by mělo ladit k naší skřínce, ale já si vlastně myslím, že ve fitku vůbec není potřeba, aby něco takového bylo. A rovnou mi tu naskočily žněnky na cvičení, ty jsem teda ani nehledala, ale já bych je sem asi určitě dala, já si je tu zatím tak nějak vyhodím prostě kamkoliv. A já si vás nepřekvapí, že Dream Home Decorator je plný bugů a mě tady vůbec nejde nic zachytit, přestavit, použít, takže asi nás čeká menší restart hry. Čehož vůbec nemám radost, ale bohužel bude to nutností. Říkám si, že jsem si k tomu fitness videu možná mohla vybrat nějaký fitness outfit a bylo by to tematický, ale já fakt netušila, že půjdeme rekonstruovat fitko, to je jen teď takový nápad zaběhu, než se mi načte hra. Tak schválně, snad už to bude lepší a budeme moct normálně fungovat. Ale zdá se, že ne a že z nějakého neznámého důvodu tu nemůžu nic přesouvat, prodávat, zkrátka nic. Počkat, já jsem jako omezená na spodní patro. Tak tohle mě vytáčí úplně na maximum. Oni si přejí rekonstrukci pouze toho spodního patra, někomu přijde jako super. Tohle horní patro nechat tak, jak vypadá.
No já se zblázním, ale tak dobře, já spravím spodní patro, což tady není asi co spravovat. A potom v úpravách interiéru mimo tenhle doplněk spravím to horní, protože tohle se prostě nedá. Oni se zbláznili. To mě přivádí k tomu, že tohle okno je úplně jiný než zbytek oken. Já bych třeba chtěla všechny stejný, kdyby to šlo. No a fajn, jak si teda přejou, ale tohle je něco na moje nervy. Tak oni po mně chtějí úpravu a chtějí upravit něco, co vlastně... Chápete mě? Něco, co není tolik potřeba a to, co vypadá příšerně, si tam nechají. Tady jsou pouze barevné varianty, tak já nevím, jestli půjdu všechno do oranžové nebo všechno do modré. Mně se nelíbí, jak to... Dobře, tak tady ta modrá nevypadá vůbec hezky. Asi hodíme všechno do žluto-oranžových barev. Ale musím si přiznat, že to mě teď maximálně naštvalo, protože... Nechápu, já to zkrátka nechápu. Když vidím ty běžící pásy, tak mi to úplně připomíná Squid Game. Tak takovýhle nervy vám povím, jsem dlouho neměla. Tak, přidala jsem televizi, tady mám ještě nějaké stroje na přebarvení. Tě zrcadel by tu... Aha, já už jsem přes budget to kvůli té televizi. Dělají si ze mě srandu? Nedělají. Takže ani ta úžasná velká televize nebude. Ha, ale na mě si nepřijdou, tak já si vezmu menší a prostě jí zvětším. Tak tam budou mít takovouhle prohlou. Z toho nejsem tak nadšená, ale budiš. A možná i těch světýlek bych jim tam dala víc. Je to teda aspoň symetrický a může mi někdo vysvětlit, to se asi musí nastavit nejspíš ve hře, jakou barvou budou svítit. OK. Tohle je prostě hrůza, já to psychicky nezvládám, já nevím, co si o tom mám myslet a... Nejhorší rekonstrukce. Úplně nejhorší rekonstrukce. Musíme tu mít milion boxovacích pytlů, nestačily by třeba jako tady boxovací pytlová část a tady nějaká jiná část, třeba část na jógu. Moje nervy, fakt moje nervy, to vám teda povím. Jo, tak škoda, že na tohle už tu není místo. Tady jsou dveře, tak tam se asi nic nevleze dalšího. A jo, skřínky nám ani nevlezou do budžetu. Já fakt nevím, co si tady o tom myslet. Hruza, mě došly slova. Já nevím, co říct, protože tohle je příšerný. Tohle si někdo přeje. Já to jdu nafotit, předat. Vydělejte, že jste tohle neviděli a vrátíme se k mému alternativnímu plánu. Nekecám, dělala jsem, co jsem mohla. No dobře, trochu jsem se na to pak vykašlala, ale teď toto není možný. Jak někdo prostě může chtít rekonstruovat odporný fitko a nenechá si předělat přední stěnu? Oh, ty barevný zdi. No, to je prostě, prosím, pěkně hnus velebnosti. Nevadí, nádech, výdech. Já už nevím, kde jsme volali toho klienta. Asi přes telefon to bylo a přes práci. Jasně, podívej se na to, že jsme neudělali skoro nic, protože jste nám nedali skoro žádný budget. A Aned je vyděšená a já se jí nedivím, já bych byla taky. No uvidíme, kde je náš klient, Ježíš Maria. Nemám z něho dobrý pocit, nevypadá nějak přátelsky, tak uvidíme. A ano, opět budeme obíhat pozemek všemi možnými směry, protože není nic lepšího, než trávit čas na dešti. No, tak schválně. Ukážeme mu televizi, ukážeme mu yoga matky. No, snad to bude rychlý. A ukážeme mu druhou yoga matku, protože nic víc jsme tam nepřidali. Jo, je určitě nadšený. Tak snad má rád jogu. Ne, už vidím ty záporný. Kam jdeš? Kam jdeš? Vrať se, ty grázle, vrať se. Velice naštvaný. Tak zkrať naše utrpení, my už chceme domů. Tohle nemá smysl. No, ale potřebuje na záchod, tak mi dej ten verdikt, nebo my si zatím odskočíme, víš ty co? My jdeme čurat a ty se zatím rozhodni, protože tohle je fakt děs, kamaráde. Zkusíme se omluvit, třeba nám to pomůže. Zkusíme ho uklidnit, třeba nám to pomůže, já fakt nevím. Ne, nepomůže. Tohle vypadá na velký naštvání a nic daleka se to neblíží naší veterině. Tak jo, posadíme se k tomu, jak v autobuse a jdeme si to vyříkat. Zkusím mu rozjasnit den a kde je ten verdikt, jak dlouho tady budeme takhle naštvaně sedět. Co, Jay Huntington?
Postěžujem si, proč ne? Já už chci domů, jo, taky jsem naštvaná. Je připraven povídat si o zvěnách, tak pojď. Pojď, řekni mi, jak si to představuješ. To nedopadlo. Ano, dostali jsme 0-0 prd a přišli jsme o reputaci. Jej! No ale vám je asi jasný, že jsem to takhle nenechala. Takže řekněme to, že tenhle člověk není úplně inteligentní a aby to sedělo do příběhu. Anet se prostě domluvila s městem a tu rekonstrukci udělala stejně. Aby jsme tomu rozuměli, já jsem šla do build módu mimo rodinku Anet, prostě přes Manage Worlds, tedy úpravu světů. No a to fitko jsem spravila stejně, protože tohle se nedá, že jo? A já bych nemohla spát, kdybych to takhle nechala, takže jsem si to představila stejně nakonec. Ať se mu to líbí nebo ne, přestože nám to peníze nevrátí, nespraví a reputaci nezachrání, tak já z toho budu mít fajn pocit a o tom tohle hraní je, ne? Teda naštvání k tomu taky patří, o tom žádná, ale my perfekcionistky zkrátka chceme všechno dokonalý, takže úprava nesměla chybět. Takže tady samozřejmě nesmí chybět plakáty sportovců, teda zrovna ty děti se mi moc nelíbí. Dáme tam klidně dva ty stejné běžce, zbavíme se tady hezky ovoce, vybereme tam něco smysluplnějšího. Tak, ale tady v těch potravinách se vůbec nedaří najít nic, co by tak jako souviselo s fitkem. Nicméně tenhle košík bude určitě lepší než cokoliv, co tam bylo předtím. A možná bych se vlastně nebránila ani tomu tam dát nějaký počítač. Protože proč ne, i to klienti občas potřebují. Židličky vlastně můžou zůstat černé, v tom bych problém neviděla. S čím bych si ale určitě pohrála je podlaha. My jsme to fitko začali dělat takový žluto-oranžový, takže by se nám hodil nějaký žluto-oranžový koberec. Tak, zaděláme ten modrý flek a určitě vybombardujeme tady ty židle, které pro mě Anet absolutně nedávají smysl. Tak, tady si samozřejmě pohrajeme s tímhle taky, nic modrýho tu nechcem. No a myslím si, když už to má být nějaký bar, tak by tam ty lidi měli mít i možnost posezení samostatně, ne? U nějakého malého stolečku. Nebo spíš možná postání, těžko říct. Gauč, dobře, řekněme, že si lidi ve fitku chtějí odpočinout. Musí to ale dělat na takhle odporným gauči, já si myslím, že nemusí. Tady ten žlutý vypadá docela fajn, tak řekněme, že tady je taková nějaká chill zóna. Zase bych k tomu dala asi malej stoleček, vůbec bych se tomu nebránila. A myslím si, že ty karimatky, yoga matky by se prostě skvěle hodily i sem. Protože mi přijde, že sport je prostě to, jak sportovci odpočívají nejraději, takže co když tu chce někdo sedět prostě jen tak na karimatce, že jo? Tak, tady k tomu hodíme takhle polštářky, z těch nejsem úplně asi tak nadšená barevně, ale OK. Mohly by být trošku menší. No a na co se těším moc jsou ty šatny, tohle je tak prostě fotogenický, pokud tomu tak můžeme říct, prostor. A někdo to vůbec nevyužil. No a řekněte mi, když už jste v šatně, nechtěli byste tam třeba roletu, aby na vás všichni zvenku nekoukali, co já vím. Nebyla by taková roleta fajn, nebo rovnou celý závěs. A navíc si říkám, jestli těch skříněk takhle nestačí a jestli bychom tam neměli dát třeba nějakou lavičku, protože kde jinde by mělo být ve fitku místo k sezení, než v šatně. I když teď mě to napadlo trochu jinak, tohle je fajn, ale mohlo by to být klidně tady tak z boku u těch skříněk a možná v jiné barvě, co říkáte. No a možná ani ve fitku by úplně nemusela chybět nějaká květina. Přece jenom to, že je to fitko, neznamená, že to tu musí být za každou cenu strašidelný. No a kde jinde by měly být sportovní plakáty než v šatně ve fitku. A plakáty prostě přijdou všude. Současně bych se ani nebála ty zdi tady přebarvit, protože ta oranžová se mi fakt nelíbí. Vidíte to, co já, teď je to ještě děsivější. Tak takhle teda vypadá naše upravené fitko. Já doufám, že se vám moje úprava líbila a doufám, že se nezlobíte, že jsem to takhle trošku obešla, no a já se na vás budu moc těšit u dalšího videa a snad to nebude zas takovýhle průšvih. Mějte krásný zbytek dne. Ahoj!